Čas ubíhá velmi rychle a určitě jste si vůbec nevšimli, jak moc proběhlo v Praze tramvajový výluk. No je pravda, že v posledním měsíci tady skoro žádná nebyla. Ale nějaký novinky jsme našli, je tady další Express. V polovině měsíce proběhla víkendová výluka na lince metra A. Uzavřený úsek byl mezi náměstím Míru a depem Hostivař. Díky husté tramvajové síti v této oblasti mohla náhradní dopravu zajišťovat tramvajová linka XA, avšak neobsluhovala všechny stanice. Vedena byla z Bruselské přes náměstí Míru, Flóru, Želivského na Strašnickou a nádraží Strašnice. Spojení na Jiřího z Poděbrad zajišťovala pouze linka 11, která byla posílená do souprav. Autobusy ze Skalky byly prodlouženy na Strašnickou a z depa Hostivař na Želivského. Důvodem výluky byla oprava výhybky ve stanici Želivského a dále výměna pražců u depa Hostivař a oprava uchycení přívodní kolejnice mezi Želivského a Jiřího z Poděbrad. Na tramvajové lince 22 se testuje placení jízdného bezkontaktní platební kartou. Ve dvou tramvajích byly v místě označovačů jízdenek nainstalovány malé automaty, ve kterých si lze zakoupit jízdenku s využitím bezkontaktní karty. Hotovost nepřijímají. Jedná se o dva vozy Škoda 15T evidenčních čísel 9307 a 9324, které jsou deponovány ve Vokovicích a jsou vypravovány přednostně na 22. Pokud se to osvědčí, je v plánu rozšíření této služby i do dalších vozů. Na začátku května proběhly menší změny v jihozápadní části Prahy. Stávající linka 174 byla zrušená a plnohodnotně nahrazená odklonem linky 137 po stejné trase. Linka 149 byla prodloužená na Bavorskou a na základě požadavku městských částí na možnost nastupování všemi dveřmi do autobusů v oblasti Starých Stodůlek došlo k přečíslování spojů v této oblasti. Linka 179 byla přečíslovaná na 174 a příměstské linky 301 a 352 byly zkráceny do zastávky Luka, odkud autobusy pokračují bez nutnosti přestupování pod číslem 174 na Vypich, tedy podobné převlékání linek jako na Ortenově náměstí. V opačném směru tato změna platí také, to znamená autobus jede z Vypichu pod číslem 174 na Luka, odkud vybrané spoje pokračují dále jako linka 301 nebo 352. Spoje jedoucí na Řeporyjské náměstí nebo do Třebonic jsou zachovány. Dále ROPID vyřešil problém se železničním přejezdem ve Velké Chuchli. Tam policie v lednu zakázala odbočování autobusů delších než 9 metrů směrem do Azra do Tína na přejezd do Velké Chuchle. Linka 244 tak trvale přestala do Velké Chuchle zajíždět a jako náhrada byla linka 172 odkloněná na Smíchovské nádraží. Aby však nedošlo k příliš velkému zvýšení provozních nákladů, oslabila se linka 244 v ranní špičce a zrušil se večerní provoz v úseku Velká Chuchle až na Hvězdárně. No a konečně došlo ke zveřejnění prvních návrhů velkých tramvajových změn v září. Představeny byly celkem 3 návrhy. První z nich obsahuje pouze základní změny. Druhý z nich, který má změny větší, nabízí několik nových spojení, které jsou dlouhodobě požadované. A třetí, takzvaný vídeňský, obsahuje mnohem méně linek, ale za to mnoho z nich je páteřních s krátkými intervaly. Asi nejvíce příznivců má ten druhý, který by zavedl mnoho nových spojení, kteří by Pražané uvítali. Například počítá se dvěma linkami v soupravách na Spořilově, každá na jiné místo, nebo u polikliniky Vysočany. Také na Bílou horu počítá se dvěma linkami ve standardním intervalu. V ulici Ječné na dlouhodobě přetěžované tramvajové trati se budou přidávat další spoje. Kompromisní oslabení by čekalo například Kolbenovu ulici, kde by byla provozována pouze jedna linka celotýdně v solovozech, nebo například zrušení přímého spojení z Davids na Smíchov, které by případně mohlo být nahrazeno přímou autobusovou linkou, buď to přes Strahov, nebo strahovským tunelem. Na Petřinách se o víkendech počítá se dvěma linkami v solovozech, protože otevření metra do této oblasti minulý rok výrazně snížilo přepravní poptávku cestujících na této trati. Bohužel by nemělo dojít k odstranění převlékání linek na Ortenově náměstí a žádná linka nemá končit na výstavišti Holešovice. Z nově zavedených spojení můžeme jmenovat například IP Pavlova až nádraží Vršovice, IP Pavlova až Barandov, Vítězné náměstí a Vltavská nebo Hostivař, Strašnice, Palmovka až Vysočany. Zatím mají městské části i cestující prostor na vyjádření svých názorů a podle toho budou nakonec doladěny i definitivní změny. Byl představen první vůz Škoda 14T s upraveným interiérem. Podélné sedačky byly nahrazeny klasickými, čím vznikla aspoň úzká ulička pro průchodnost lichých článků. Dostal také nový nátěr, který je podobný vozům Škoda 15T. Můžeme doufat, že to aspoň trochu přispěje k lepšímu cestování. Tímto dnešní Express končí a jako vždy budeme rádi za like nebo sdílení. A u příštího dílu se uvidíme zase za měsíc. Ahoj.